vítám u Objevu a přešlapů za červen. Mám toho tady docela dost, mám tady spoustu papírku s recenzema, tak jdeme na to. Něco vytáhnu a tím začnem. OK. Už to začínám, málem jsem hodila věc na zem. Tohle není možný, naprčit. Začneme linkama od značky Rival Loves Me. Ten název je strašně dlouhý a já když to chci jako zkrátit, tak já mám tendenci říkat Rebel místo Rival. Nicméně, levný drogerkový linky v krásný zelený barvě. Jsou hezky pigmentovaný. Ten štěteček je lehce tlustší, že když ho vytáhnete, tak ho musíte takhle jako po ty strany trošku jako učesat. Ale kreslí se s tím hrozně hezky a manipulovalo se mi s tím vždycky v pohodě. Ty linky nijak neblednou, nerozmazávají se, neobtiskávají se, prostě vydržejí krásně celý den, nemám s nimi sebe menší problém. Budu pokračovat dál touhle značkou, zastavíme se u jejich rozjasňovače, kde asi největším mínusem je výběr odstínů, že tam je tenhle a zlatá verze. Oba dva ty rozjasňovače mi přišly poměrně tmavý. Tenhle má krásný jako bílej lesk, ale pokud jste světlejší než já, tak v momentě, kdy ten rozjasňovač dáte na obličej, tak takhle tady budete mít takový tmavý fleky zepředu. Je hezky lesklej, má tam úplně jako jemňoulinký třpitečky a vydrží mi celý den, takže já s ním osobně nemám problém. Myslím si, že úplně v zimě na mě možná nebude, nebo s ním budu muset být opatrnější, takže přála bych si, aby rozšířili tu kolekci o další odstíny, ale jinak. Ta značka to prostě zatím absolutně zabíjí, nechápu. Ale zůstaneme dál u rozjasňovačů, protože tady mám ještě dva další. Jeden z nich je NYX California Beamin. A já jsem se bála, že ty třpitečky a ten neskutečný lesk je jenom takový nástřik nahoře, že pod tím to bude prostě nuda. A nyní. Tady ty třpitečky jsou suchý, poletavý, okamžitě je zahladíte do takového povrchu, ze kterého moc nejdou nabrat. A potřebujete na to fixační spray, abyste to dostali na obličej, protože prostě tohle z toho štěci můžu vůbec ne, rukou, prstem možná. Potřebujete fixátor, abyste třeba nastříkali na obličej, potom to tam naťupkali prstem a potom zase zafixovali v momentě, kdy to dáváte štěcem, tak to poletuje všude možně, má ty třpitky tam, kde nechcete. A mám pocit, že kdybych udělala tohle, tak to za sebe sklepu, takže zase je to potřeba znova zafixovat, aby to vůbec jako drželo, aby to vypadalo hezky na obličeji. Prostě to jako není ono. Když si vezmu od Fenty ten jejich Diamond Bomb, tak to je podobný efekt, ale ta textura je miliardakrát líp. Není úplně jako z mých nejoblíbenějších, ale prostě ten produkt funguje, tohle to bohužel za mě nefunguje. Krom toho, že já jsem zkoušela je dávat vedle sebe a prostě Fenty dělá takový ten umělej zrcadlový efekt, složený z drobňoučkých třpiteček, vypadá to úžasně a krásně se to dá vrstvit. Zatímco ten NYX je takovej jako rádoby, no, snaží se, ale nejde mu, to je takový přichcíplý. A poslední rozjasňovač, který tady mám, je od L'Oréal Paris, jejich Iconic Glow. A já jsem myslela, že to bude jenom takový ten hodně jemňonkej rozjasňovač, lomeno pudr na celý obličej. Voní to jako sladký kokos, nějak to není cítit, pokud si k tomu vysloveně nečuchnete. A ta barva je taková jako broskvová, oranžovo-růžová, podle mě absolutně jako nezachytitelná na kameru, bohužel. Nejsou tam třpitky, to je jenom takový lesk. Na celý obličej to na mě není, protože to má v sobě tu výraznou oranžovo-žlutou barvu, která takhle na tvářích je pěkná k nějakým lukům, ale na celý obličej to prostě není a zase pro mě na tváře je to málo lesklý. Má to hodně, hodně měkkou texturu, myslím si, že to bude relativně rychle zmizet, ale to by bylo všechno v pohodě, jenom prostě pro mě ten efekt není, no. Zpátky k Rebelovi Rivalovi, jdeme na řasenky, mám tady jejich řasenku Never Seen Before, která je takhle, dělá docela dost řas a relativně je natočí a prodlouží, ale jsou děsně tenký, takže na mě to nevypadá dobře, já to nemám ráda. Já mám ráda, když ty řasy jsou jako i na těch špičkách jako trošku tlustší. Nechci tam taky ty cucky a bambulky, ale chci, aby byly rovný. Tyhle jsou takový
a pak to na konci vyšumí, takže ty řasy se nezdají ve finále tak dlouhý a tak bohatý a hezký, protože prostě jsou strašně takový tenký, přichcíplý. Aspoň moje řasy, já mám strašný řasy. Není špatná, neopadává, nikde se nemaže a tak, ale určitě ji znova nepotřebuju. Děláme teď řasinkovou pauzu. Mám tady Huda Beauty Legit Lashes, která taky úplně pro mě není, protože mám pocit, že ty vodičky obě dvě jsou hrozně hustý. Já nevím, jestli mám blbej kousek, nebo ne, ale ta řasenka je strašně hustá a přijde mi, že hodně slepuje řasy. Občas tam máte potom takový jako cucíčky a je to takový naplácaný na těch řasách, jak je to moc hustý. Takže taky to úplně není ono. Nebo takhle, aby to vypadalo jo hezky, tak bych na tím musela strávit neuměrně velký množství času a to já nechci. No a třetí řasenka, která to z těch třech vyhrála, je Helena Rubinstein Lash Queen Sexy Black. Tato řasenka je podle mě fajn, jediný její mínus by mohlo být to, že občas má tendenci slepovat taky ty špičičky řas, takže potom to vypadá, že těch řas je trošku míň, ale není vůbec špatná. Není jako úplně jako Too Faced Pardon Sex, bohužel, ale rozhodně je to řasenka, kterou si tady z těch, který jsem za poslední dobou zkoušela, užívám nejvíc. Opět zpátky k Rival Loves Me, abych to jenom nechválila, tak tady mám jejich primer, který, oh bože můj, ne. Mě s tímhle s tím primerem bohužel nevydrží stíny ani 3 hodiny. A mám pocit, že mě stíny normálně vydrží díl než 3 hodiny, ale tenhle ten primer se prostě s mýma extrémně masnýma víčkama vůbec nesnese. Takže prostě pro mě to není. Tak a od primeru k palatkám. Mám tady 4, které se mi tady nastřádaly. Na všechny 4 jsou luteriály. První je Berry Emo Wildlife. Já jsem s touhle paletkou dělala look inspirovaný Lvem Králem a ještě jeden takový zelený look je v tom videu a tahle paletka mi přijde fajn, poměrce na výkon super. Další kousek, kde poměrce na výkon není vůbec zlej, je tahle Lotý paletka, kde jsem se taky snažila se vyblbnout s těma barvičkama a ty matný jsou tam absolutně skvělý. To musím říct, že to mě jako opravdu hodně bavilo. Třetí paletka, se kterou jsem dělala takový víc jako ohnivý look, je Viseart, která je technicky jako v pohodě. Já musím říct, že tam jenom jako u mě zjišťuju nepřeskočila úplně jako ta jiskra, nevím proč, ale mám od téhle značky vyhlídnutý ještě další paletky, tak uvidíme. Zkusím ty a pak si udělám názor. No a poslední, kterou tady mám, je Urban Decay Naked Ultraviolet, se kterou taky jakože nevím. Mně se ty stíny, které tam jsou, líbějí. Je taková napůl naked, napůl ultraviolet, což ježišmarja, všechno fakt dneska schazuju, to je různý. Což je čistě teoreticky věc konceptu. Myslím si, že UDčko umí stíny líp, že tady ta paletka je taková jako 90%, aspoň některý ty stíny. Já jsem nikdy neměla pocit, že by UDčko mělo problém s fialovejma, protože jsou těžký vyrobit. Vlastně moje nejoblíbenější 2 fialové jsou od Urban Decay. A tady některý ty stíny, než by jako nekreslené, že by mi něco bylo, ale mám pocit, že jiný stíny od UDčka vezmu fialovou, udělám pink a najednou. A tady se s tím člověk musí trošku jako vykreslovat, nebo není to, ale je to du. Takže tak, no. Nějak taky tam prostě nepřeskočila úplně jiskra, což mě strašně mrzí. Uděláme rychlou odbočku u vlasů a skončíme u skincare, kde to bude hodně zajímavý. Mám tady Garnier Fructis Aloe Vera Hair Food masku, která úplně stejně jako ty ostatní variace je na moje vlasy těžká. Já mám ty vlasy potom hrozně jako splihlý, strašně rychle masný, takže bohužel. A teď skincare, začnu tonikem. Tohle je Pixi Milky Tonic a je to první tonikum od Pixi, u kterého si říkám jako to je fakt pěkný, protože všechny, které jsem zkoušela doteďka, byly jakože OK, dobrý,
ale se mnou to nic nedělá. Tohle tonikum je víc jako na suchou pleť, mělo by víc jako hydratovat a tak, zatímco ty, co jsem zkoušela předtím, byly víc jako zaměřené na mastnou pleť, což já úplně nemám, takže u tohohle z toho musím říct, že jsem spokojená, že tu pleť hezky stáhne, ale nemám pocit, že by byla stažená, ale hezky jako hydratuje, je opravdu příjemný a má strašně zajímavou vůni. Nevím, v reproduktech poreferuju, ale je to trochu nostalgická vůně pro mě a chci ji hrozně vykoumat. Vždycky mě štve, když něco nějak voní a já nevím jako co. Úplně stejně to mám tady s tímhle, s tím Kielsem sérem. Že prostě voní jako něco a já nevím jako co. A úplně nejhorší je, když to voní jako vzpomínka. Ne jako věc, ale jako vzpomínka. Protože to potom chci vykoumat, jako co to voní ještě víc. Nicméně, krémy. Začneme tím lepším. Mám tady od Kores Greek Yogurt Nourishing Probiotic Gel Cream. Tenhle ten krém za prvý. Strašně hezky, čistě vonil. Mně napadá slovo aviváž, ale ne proto, že by to vonilo jako aviváž, ale protože z toho mám takový ten čistý, relaxační, měkký, útulný pocit. Ten nejlíp, jak dokážu popsat tenhle krém. Tak vidíte, že už tam nic není, že už jsem ho vypotřebovala. Tenhle ten krém byl neuvěřitelně krásný v textuře, že byl jako bohatý, ale byl opravdu jako gelovo-krémový, takže lehonkej, hezky se roztíral, stačilo ho maličko a byl opravdu hezky hydratační a takový jako uklidňující. Hezky se rychle vsáknul, ale něco dělal, měli jste potom úplně jako tu měkkou plešovou pleť. Byl opravdu jako fajn, tohle to mě hrozně, hrozně bavilo. Je to první věc od Koresu, kterou jsem zkoušela na obličeji, jestli se nepletu, a tohle to fakt doporučuji. Podle mě úplně skvělý. Tady píšou, že to je Hydration Intense. Jo, jo, jo. A končím do věcí, která za mě úplně ne. A uvidím, jestli ještě víc jako proskoumám, jestli to nebude možná na nějaký zajímavější samostatný video. Ale Kylie Skin, co to je, vitamin C, sérum, ne. Je to jako hezký, není to úplně hydratační, udělá to tu pleť spíš jako hladkou a svěží. Rozhodně to jde do páru třeba s takovýmhle krémem, který tu hydrataci jako dodá, ale nedokážu si představit, že bych používala jenom tohle. To by moje pleť rozhodně spokojená nebyla. Myslím si, že najdu výrazně lepší produkty ze stejné cenové kategorie, anebo najdu velmi podobné produkty, které budou z drogérie. Prostě mě tady tohle to neoslovilo. Pak jsem se zamyslela nad tím, že už hrozně brzo mi to sérum došlo, tak jsem si jako spočítala, jak dlouho používám. Mě tohle sérum vydrželo na 3 týdny používání. To je strašně málo. Mě tenhle krém vydržel 4 měsíce, já mám od Valentína. A jakože poslední asi 4 dny jsem to používala, takže jsem otírala tohle stop, protože prostě už se nic jako nedostali z té pumpičky. Takže nejcérum, který bude ve finále levnější, opravdu není těžký. Naopak si myslím, že bude těžký najít dražší sérum. A to už jsme ale v úplně jiných značkách a v úplně jiný cenový kategorii. Takže tohle to za mě ne, nic moc to nedělalo. A ještě to nevydrželo. Tím já jsem na konci. Vy mi dalo do komentářů, dejte vědět, jak dlouho vám většinou vydrží krém, sérum nebo oční krém, protože mě by to mega mozně zajímalo, jakou mají takhle jako lidi spotřebu. Věřím, že většině lidí vydrží sérum díl než 3 týdny. Tak, tím já se loučím, mějte se moc hezky a já se budu jako vždycky těšit do dalšího videa. Ahoj!